Tak Tomiku, dneska výhra nad Zbůrou 7-2. No. Co k tomu? No tak, byl to tvrdý zápas, byli na nás tvrdí, ale my jsme to ustáli. Byli jsme málo lidí na střídačku, ale jinak jsme to dali. Dobrý. Bylo to dobrý, no. Čekal z toho, tak že porazíme nějakého soupeře, který nám v sezóně dost zatápěl? Tak nečekal jsem, že to bude takhle velká výhra, ale věděl jsem, že to vyhrajeme. Dostali jsme 2 góly, ty jsi byl v obraně. Trenér byl spokojený s 2 góly, nebo nebyl? Byl, jo. Myslím, teda, aspoň. Když jsme dali 7, tak asi jo. Tak jo. Dobrý, tak ať se vám daří dál. Děkujeme.